Ahoj lidi! Tímto videem začínáme nové téma analytické geometrie. V ní se snažíme popsat různé geometrické objekty nikoli graficky, ale matematicky. A než se do dalších těžších témat pustíme, tak si budeme muset vysvětlit, co je to kartésky souřadnicový systém. Jdeme na to! Než se pustíme do různých operací s přímkami, rovinami, s kružnicemi, tak vlastně cokoliv, co bych s nimi chtěl dělat, je podmíněno tím, že vím, kde jsou potřebuji být schopen je nějak zapozicovat. No a k tomu nám právě slouží souhradnicové systémy. Jeden z takových klasických, který jsme znali třeba už jako děti, je hra lodě. Jo, tady máme nějakou zjednodušenou verzi a tady ta tabulka má jakoby dvě osy. Na jedné jsou čísla a na té svislé druhé jsou písmena. A já díky tomuhle systému mám jasně zaznačeno, kde, jaký čtvereček leží a kdokoliv po mně je schopný s tímto označením, třeba C6, tak je schopen říct, o jakém poli se bavíme. Jo? Tady ta první souhradnice, C, mi říká, že ten čtvereček je na řádku, kde je C. Takže ten mi fixuje tu svislou polohu. No a to číslo, druhá souřadnice, mi zase říká, že to pole je v tomto sloupci, takže mi fixuje tu vodorovnou polohu. No a když to dám dohromady, tedy najdu pole, které je zároveň v řádku C a ve sloupci číslo 6, tak tomuto označení může příslušet pouze jeden čtverec. No a na podobné logice stojí kartésky souřadnicový systém. My jsme ho už používali a to u funkcí. Je to systém, který používá dvě osy. X, ta vodorovná, a svislá y. -ová. Tyhle ty osy svírají 90 stupňů, a vlastně na každé z těch os je nějaké měřítko. Přičemž platí, že tady tenhle dílek o délce 1 je stejně velký jako dílek o délce 1 zde. Obě dvě osy mají svůj bod 0 v průsečíku těch dvou os. Jo, takže to není tak, že tady by byla 0, 1, 2, 3 a na té svislé ose by byla 0 tady. Vlastně nula těm osám začíná ve stejném bodě. Dále platí, že když jdeme na té ose x doprava, tak se dostáváme do kladných souřadnic, a když jdeme na ose y nahoru, tak jdeme taky do kladných souřadnic. Naopak na opačném straně té osy, zde a zde, ty souřadnice mají záporné hodnoty. Zapisování polohy v tom kartéském souřadnicovém systému funguje dost podobně, jak u těch lodí. Tady už ty elementy, které budeme popisovat, nejsou čtverečky, ale body. Jak když vemu třeba tady tento bod, nazveme ho A, tak na tomto místě může být pouze jeden bod. A tím pádem mu může příslušet taky pouze jeden set těch souřadnic. Když se z toho bodu A podívám přímo dolů, tedy kolmo na osu x, tak co uvidím? Vidím dvojku. No a to znamená, že xová souhradnice bodu A je 2. Když se podívám z bodu A přímo doleva, tak tam uvidím, co za číslo. Trojku. Takže y souřadnice bodu A je 3. A tohle to, co jsem právě dělal, to byly průměty. Já jsem vlastně promítal ten bod A přímo do těch os. Další způsob, jak se na ty souhradnice můžu dívat, je ten, že jsem vlastně v bodě nula a ty souhradnice mi říkají, okolik se mám z toho bodu posunout v pravolevém a svislém směru, abych se dostal do bodu A. Tedy musím mít o dvě doprava a potom o tři nahoru, abych se dostal do toho bodu A. Poslední pomůcka nebo náhled, jak se na ty souřadnice dívat, je, že vlastně ty souřadnice mi říkají, jak ten bod A je vzdálený od jednotlivých os. Vlastně ta y souřadnice je co? No, ona mi říká, jaká je vzdálenost od osy X. Když mám tenhle ten bod, no, tak tady vidím, že ta vzdálenost je 3. Jo, takže Y souřadnice je 3. A ze stejné logiky vidím, že vzdálenost toho bodu A od osy Y je 2. Proto X souřadnice je 2. Z mé zkušenosti z nějakého důvodu často na začátku těch souřadnicových systémů mají lidi problém s tím poznat souřadnice bodu, které jsou na osách. Když se tedy podíváme na tento bod B, tak x souřadnice, jak jsem říkal, je vzdálenost od osy y. Nebo jinými slovy, okolik se musím posunout v xovém směru, abych se dostal do toho bodu B. No, musím mít o 4 doleva. Takže x souřadnice bodu B je minus 4. Y souřadnice, ta zase se odvíjí od vzdálenosti toho bodu od osy x. No a protože ten bod B na ose x leží, tak jeho vzdálenost je 0. Nebo jinými slovy, oproti tomu bodu 0, 0, já se vůbec nemusím pohnout s tím bodem v tom systému směru. Souřadnice bodu nemusím zapisovat nutně takhle, že x je dvojka, yová je trojka, ale taky tímhletím způsobem, že vemu hranaté závorky, a napíšu tady dvě čísla, přičemž to první je vždycky, vždycky xová souřadnice, potom tady je středník, tedy tečka čárka. To je nutné, abych odlišil středník, tedy mezeru mezi dvěma různými čísly, od desetinné čárky a tady to druhé číslo, to je potom y souřadnice tohoto bodu. Jo, takže hranaté závorky používáme pro body. Nepleteme si to s kulatýma závorkama, kdybych napsal 2, 3, tak to je zase myšlený interval, nemá to bacha. To samé tady ten bod B můžu zapsat dohrámat těch závorek, minus 4, 0, a každý hnedka ví, že se jedná o bod, který má x souhradnici minus 4 a y 0. Pro popis bodu v dvojrozměrném prostoru, což tady jsme, tohle je vlastně rovina, tak na to nám stačí dvě souřadnice, protože my můžeme jít vlastně pouze ve svislém směru a ve vodorovném směru. Tak jako u těch lodí, když si vyberu za tyto polohy dvě konkrétní hodnoty, tak mám jasně určený ten bod, který na té souřadnici leží. Pokud bychom ale byli v prostoru, tak tam už nám dvě souřadnice stačit nebudou. Tam totiž můžeme jít krom dopředu, dozadu, doprava, doleva, taky nahoru a dolů. Ten systém souřadnic, který mi popisuje Prostor už má tedy o osu navíc a je to trošku komplikovanější. Ale ten princip je vlastně stále stejný. Stále ty tři osy jsou kolmé, všechny tři na sebe navzájem. Jo, tady je pravý úhel, tady je pravý úhel a tady taky. Taky platí, že ty jednotlivé měřítka jsou zhodné. Délka 1 je stejná zde, jako zde a taky zde. Každá z těch os má svoji kladnou a zápornou část. Vidíme tady, že x roste směrem sem, y dokladný hodnot sem a z jde dokladný hodnot sem. Taky je určitým dobrým zvykem, že když teda popisuju ten 3D souhranicový systém, tak osa x a y jako by tvoří rovinu, která se v technické praxi označuje jako půdorysná, ale prostě toto je rovina, která je z našeho pohledu rovnoběžná se zemí a ta osazet ta nám vlastně vystupuje ven, přidává nám ten nový rozměr a to je nahoru dolů. Zakreslit bod do 3D obrázku už není tak jednoduché, protože tady já sice nakreslím Ačko, jenže tohleto Ačko, tento bod, může být buď někde hluboko vzadu, dole, nebo taky může být myšlen, že je tady nad Tou půdorysnou XY a je jakoby k nám nejblíž. Budeme uvažovat ten druhý případ a ukážeme si, jak fungují souřadnice bodu v prostoru. Od toho počátku souřadné soustavy my můžeme jít zase nahoru dolů, dozadu nebo dopředu, anebo zprava doleva. Takže xová souhradnice, yová souřadnice a zetová souřadnice bodu A. Na zetovou souhradnici přijdu tak, že se podívám s tou rovinou XY rovnoběžně na tu osu Z a to číslo, které tam uvidím, je souhradnice Z. Jinými slovy, zetová souhradnice bodu je vzdálenost bodu od roviny XY, od té půdorysny. K tomu, abych zjistil ty zbývající souhradnice, tak já se na ten bod A podívám jakoby přímo z vrchu a vlastně uvidím, obraz toho bodu v rovině xy. Jo, dám tady a xy. No a teďka se z toho bodu podívám na osu. y a potom kolmo zase na osu x. A zde vidím, že xová souhradnice je 3 a yová 5. Takže ty souhradnice fungují zase stejně jako ve 2D. Můžu je zapsat zase jako uspořádanou, tentokrát už trojci. 3, 5, 1. A je jasné, že se bavíme o bodě A, který má x souřadnici 3. To druhé číslo zase představuje y souřadnici. A třetí číslo je přidaná souřadnice z. Jinými slovy, já můžu z počátku souhradnicové soustavy, což je zase bod 0, 0, 0, jít o 3 v x směru, kladném. Potom můžu jít o 5 v y směru, což znamená jakoby doprava v tomto případě. A potom vlastně zvednu ten bod nahoru o 1, tím, že jdu vlastně v kladném směru osy z o jedničku. Nakonec bych zmínil ještě jedno takové upřesnění, a protože u toho 2D karteského souhranicového systému se můžete setkat s pojmem kvadrant. Ty osy totiž štěpí tu rovinu na čtyři oblasti. Tuto, tuto, tuto a tuto. A pro snadnější orientaci se vyvinul takový systém označování, že kvadrant, tedy jakási čtvrtina, a může být označen číslem. Tato oblast, té se říká první kvadrant, této druhý kvadrant, této třetí kvadrant a této čtvrtý kvadrant. U 3D těch částí, které štěpí osy, je 8. Říká se jim oktanty, ale to jejich značení pořadí to se prakticky nepoužívá a není třeba ho znát. Jo? Takže držte v paměti pouze kvadranty. Potom držte v paměti, že osa x je ta vodorovná, osa y ta svislá. No a když píšeme body do těch hranatých závorek, tak první souřadnice je x, druhá y a pokud se jedná o bod v prostoru, tak ta třetí je z. -ová. Díky moc za dokoukání videa až sem. Pokud se ti video líbilo, můžeš mu dát like. A pokud si potřebuješ příklady z analytické geometrie propočítat ještě více, tak mám pro tebe sbírku řešených příkladů. Je v ní opravdu hodně úloh na kuželosečky, roviny, přímky, jejich zájemnou polohu, vektorové násobení, Prostě všechno, co člověk na střední i vysoké škole potřebuje v analytické geometrii. Měj se.